Mistrovství světa v Kataru už skončilo a za námi zanechalo některé absolutně luxusní momenty ve fotbale. Mezi nimi jsou například momenty Ronalda, Messiho nebo taky Kylana Mbappého. A dnes se k těmto momentům vrátíme. Toto je 10 nejlepších momentů na mistrovství světa v Kataru. Představ si, že střelíš gol, díky kterému tvoje země vyhraje jeden z největších zápasů vůbec v historii. A ty po oslavě gólu okamžitě dostaneš červenou kartu. Přesně toto se stalo kamerunskému Vincentu Aboubakarovi v zápase proti Brazílii ve skupinové fázi. Nejdřív tedy dostal žlutou kartu za zákrok proti brazilskému Gabrielu Martinellimu. A potom se mu teda povedlo něco neskutečného. V 92. minutě dal na JT Brazílii tento nádherný gol hlavou a díky tomu taky Kamerun vyhrál. Ano. Kamerun porazil Brazílii. Už jenom to odpovídá tomuto mistrovství světa. Kdo se díval, tak samozřejmě chápe, co tím myslím. Samozřejmě Brazilci už měli jasný postup a tak se nesnažili tak, jak by se normálně snažili, ale i tak to pro Kamerunce je obrovský úspěch. A proto to taky oslavovali, jak kdyby vyhráli celý World Cup. Aboubakar si sundal dres a šel oslavovat s fanoušky. A logicky, jak už je to v pravidlech fotbalu, tak za to dostal druhou žlutou kartu a taky červenou kartu. To tedy znamenalo, že musel odejít předčasně do sprch. Na rovinu, asi mu to bylo jedno, že dostal červenou kartu, přece jenom předčasně do sprch odešel jenom asi o minutu a Kamerun už byl stejně vyřazený, byl totiž na třetím místě. Každopádně Aboubakar se tedy stal prvním hráčem od finále roku 2006, kdy dal hráč gól a zároveň přitom dostal červenou kartu v tom samém zápase. A tehdy v roce 2006 to nebyl nikdo jiný jak Zinedine Zidane. Jdeme na deváté místo a to je další zápas ze skupinové fáze a tentokrát úplně první zápas toho týmu. Jedná se o zápas Saudské Arábie proti Argentině. Ano, tento zápas už jsem několikrát zmiňoval, ale Saudi si podle mě zaslouží, abych je zmínil tady ještě jednou. Saudská Arábie mě totiž neskutečně překvapila. A podle mě nepřekvapila jenom mě, ale celý fotbalový svět. Byl to úplně jasný zápas. Argentinci byli favoriti. Přece jenom Argentina byla 36 zápasů po sobě neporažena a ještě měli výhru Copa Ameriky. A Saudi prostě neměli absolutně žádnou šanci. Jenomže to nebyla tak úplně pravda. Nejdřív to tady v zápase moc nevypadalo, když v 10. minutě Argentina okamžitě dostala penaltu. Za mě popravdě úplně nevím, jestli ta penalta měla být. Jakože normálně ano, ale s tím, co potom později pískali a zároveň nepískali rozhodčí, to úplně podle mě penalta by neměla. Každopádně to už je minulostí a Lionel Messi tak proměnil penaltu a dal tak svůj první gol na tomto mistrovství světa. A pro Saudy to vypadalo hodně bledě. Druhý poločas si to ale vynahradili. Tady gol ve 48. minutě a hned na to v 53. minutě dali tento nádherný gol. V průběhu zápasu měla Argentina ještě spoustu obrovských šancí, ale díky taktice Saudů, bojovnosti a zároveň taky trochu štěstí to nakonec vyhráli. A překonali tak neporazitelnost Argentiny. Na 8. místě musím zmínit tým, který se stal mým tak trochu oblíbencem v průběhu celého turné. Jsou to Japonci. Tým, od kterého prakticky nikdo nic nečekal. Tým, který se v roce 2002 zapojil do skandálu spolu s Jižní Koreou. Samozřejmě, pokud chceš vědět, o jaký skandál se jedná, tak se podívej na video země, která si málem koupila celý World Cup. Ano, jednalo se spíš o Jižní Koreu, ale Japonsko tam mělo taky svoji roli. Každopádně v letošní mistrovství světa si udělali vážně dobrou vizitku. Asi bych mohl zmínit zápas v osmifinále proti Chorvatům, kde byli vyřazeni na penalty, ale vážně jenom o chlup. A celkově v průběhu toho zápasu měli extrémně dobrý výkon. Ale nakonec tady zmíním zápas proti Španělům, kde vyhrál o chlup. Španělé se ujali rychlého vedení, ale Japonci to ve druhém poločase dorovnali a nakonec dali tento extrémně těsný gól. Já sám jsem si původně myslel, že ten gól neměl platit, ale VAR mě uvedl v omylu a ukázal, že ten gól byl uznaný správně a jednalo se vážně o milimetry. Sedmé místo. Rád bych tady umístil Američany, kteří mě taky extrémně překvapili. A to tady dám trochu vtipný a zároveň bolestivý gól Kristiana Pulišiče proti Iránu. Dostal pěkný centr hlavou a prostě se do toho položil, no, koulemi. Taky se potom chvíli nemohl zvednout ze země. Ale stálo to za to? Tento zápas Amerika vyhrála 1-0 po tomto jednom jediném gólu, takže ano, asi to stálo za to. Jdeme na šesté místo a to není nikdo jiný jak Cristiano Ronaldo. Ano, Ron se k toho tento turnaj moc neudělal. Sice za mě, když byl na hřišti, tak byl platný hráč a nehrál vůbec špatně, ale prostě nedokázal to, co umí nejlíp, a to dávat góly. Dal jeden jediný gól za tento turnaj a to z penalty a tímto gólem se stal prvním hráčem, který dal gól na pěti různých mistrovství světa. Začal v roce 2006, dal jeden gól ze šesti zápasů. V Jižní Africe v roce 2010 dal zase jeden gól ze čtyř zápasů. Pak 2014 v Brazílii, kde dal zase jeden gól, ale tentokrát jenom ze třech zápasů. A jeho nejpovedenější World Cup byl v Rusku v roce 2018, kdy dal čtyři góly ze čtyřech zápasů. Kdo si to pamatuje, tak proti Španělům dal hattrick a byl tam taky ten legendární přímák. Konečně se dostáváme do top 5. Toto je poslední gól ze skupinové fáze, potom už se dostáváme do vyřazovací fáze. Na pátém místě jeden z nejlepších, možná bych dokonce řekl i nejlepší gól na mistrovství
mistrovství světa v Kataru. Dávám ho na páté místo, protože přece jenom byl ve skupinové fázi a ještě proti Srbům, kteří skončili úplně poslední ve skupině. Možná už si to uhádli, jedná se o gol Brazilců a to právě Richarlisona. Po centru šajtlí od Viniciuse Juniora dal tyto nádherné nůžky po vlastním zpracování. Mimochodem je taky dost možné, že tento gol budu v létě napodobovat, takže mi nezapomeň dát odběr, ať o toto nepřijdeš. Než se dostaneme na čtvrté místo, tak si schválně dolů do komentářů zkus tipnout, který moment bude na prvním místě. Tentokrát to je docela jednoduché, ale i tak tě nechám hádat. Jdeme tedy na čtvrté místo a to je moment, který zažilo Nizozemí. Jedná se tedy o zápas proti Argentině ve čtvrtfinále. Přiznám se, že po tragickém výkonu Holanďanů a stavu taky 2-0 jsem chtěl už odejít od televize, ale nakonec jsem byl rád, že jsem tam zůstal. Byl to Wout Weghorst, který v 83. minutě dal všechno do pohybu. Kdo si to pamatuje, tak ví, že dal gol hlavou a Nizozemí tak bylo zpátky na koni. Jenomže to, co předvedli v nastaveném čase, šlo z hlavy trenéra Luise van Gaala. Mám na mysli tento briljantně zahraný přímák. Byla 11. minuta nastaveného času pořádných 90 minut. Všichni čekali, že to Nizozemec vystřelí, ale tento nahrál po zemi na spoluhráče a právě Weghorst dal další gól. Byl to jeho druhý gól v zápase a zápas potom šel do prodloužení. Nakonec tedy šel zápas až do penaltového rozstřelu, ale tam už vyhráli Argentinci. Jdeme na top 3. Jedná se o jeden z nejlepších zápasů celého šampionátu a to jsou Chorvati proti Brazilcům. Oba tyto týmy předvedly výborné výkony. Brazilci sice měli více šancí, ale zase to na druhou stranu vychytal chorvatský golman. Ten teda hrál skoro jeho nejlepší zápas celého turnaje. Zápas šel tedy do prodloužení a až ve 105. minutě dal Neymar nádherný gol. Stukl se míč se spoluhráčem, dostal se před obránce a nekompromisně zavěsil míč pod brvko. Jenomže ze strany Chorvatů to nebylo všechno. Ti se totiž nevzdávali, ve 116. minutě dali další gol a zápas tak šel do dalšího penaltového rozstřelu. Tam ale ke smůle Brazilců byli lepší Chorvati a tak Brazilci vypadli ve čtvrtfinále. Konečně tady máme druhé místo. A já prostě musím zmínit Maroko. Pro mě a asi taky celý fotbalový svět to bylo obrovské překvapení celého turné. A ano, není to tak úplně moment, je to spíš celý výkon na mistrovství světa. Už to, že Maročani vyhráli celou skupinu, byl docela zázrak. Ještě k tomu taky musím přidat fakt, že vážně skončili na prvním místě a to měli ve skupině Chorvaty, Kanaďany nebo taky Belgičany. Dva zápasy vyhráli a jenom jeden proti Chorvatům remizovali 0-0. Takže získali ve skupinové fáze 7 bodů. Jak už jsem říkal, už to byl pro Maročany obrovský úspěch, ale teď šli do vyřazovací fáze a tam měli Španěli. A pravděpodobně si všichni mysleli, zase včetně mě, že Španělé totálně Maročany převálčí, jenomže jak už víme, to se nestalo. Zápas šel do prodloužení za stavu 0-0 a Maročani potom na penaltách jednoznačně vyhráli. Postoupili tedy do čtvrtfinále, kde narazili na Portugalce. To už přece musí Maročani padnout, ne? Jenomže právě to se nestalo. Sice trochu sporně, ale nakonec přece jenom Maročani vyhráli 1-0 a tak marocký sen pokračoval. Nakonec tedy až v semifinále tvrdě narazili na rozjetou Francii a tak jim nezbývalo nic jiného, než hrát o třetí místo. A znovu tam narazili na Chorvaty. Ale ani tentokrát je prostě nedokázali porazit. Prohráli 2-1 a domů si tak vezli bramborovou medaili, anebo prostě žádnou medaili. Konečně tady máme první místo. Jako úplně nejlepší moment celého šampionátu bych tady dal úplně vyvrcholení celého mistrovství světa v Kataru a to je právě finále Argentiny proti Francii. Schválně, uhádl si to? Na rovinu musím říct, že mě Francie neskutečně zklamala, hlavně v jejich prvních 75 minutách. Tam totiž Argentínci vedli 2-0 a dalo by se říct, že si s Francouzi dělali, co chtěli. To se ale změnilo jedním jediným hráčem a to není nikdo jiný jak Kylian Mbappé. V 80. minutě si vybojoval penaltu, kterou taky s klidem proměnil. Okamžitě na to v 81. minutě proměnil další šanci a byl tak extrémně rozjetý, že tam málem přidal další gól. Každopádně za stavu 2-2 šlo finále do prodloužení. Nečekaně rozjetou Francii, ale na chvíli předušil Lionel Messi svým gólem ve 108. minutě, ale ani to Mbappé mu nevadilo a ve 118. minutě dal další gól z penalty a splnil si tak svůj hat-trick ve finále mistrovství světa. Stal se tak prvním hráčem, který dal ve finále mistrovství světa hat-trick od roku 1966. Zápas šel tedy do penaltového rozstřelu, tam si ale Argentinci poradili lépe. Argentina vyhrála celé mistrovství světa a stali se tak mistry světa. Pokud jsi ještě neviděl video 10 věcí, které si neviděl o Pelem, tak se na to můžeš podívat právě tady a zároveň se můžeš podívat na další video, které ti doporučuje YouTube a to právě tady. U dalšího videa mějte se krásně, čus.